Milí posluchači, já vás vítám v dnešním vysílání. Je středa 31.8.2022 a jako vždy vám nabídnu mix různých zpráv, většinou z Itálie, a tak uvidíme, co se na nás chystá, protože to, co se děje v Itálii, se zanedlouho může dít i v České republice a spousta věcí se již děje, protože, co si budeme povídat, notičky jsou pro státy Evropské unie vždycky stejné. Pak se podíváme na facebookové stránky, na sociální sítě našich politiků a podíváme se také na to, co nového nám sdělí Tomio Okamura, líder SPD. Jejich cestou se alespoň dozvíme tu krutou realitu, která v České republice bohužel panuje. Mnohá média tuto tvrdou realitu zkresluje a mlží. Takže já vám přeji pěkný poslech. Takže nejdříve se podíváme jako vždy na nelegální migraci do Itálie. Dívám se na stránky, na oficiální stránky italského ministerstva vnitra a nestačím se divit. Jsme na čísle 57 168. Ano, slyšíte dobře. Od 1. ledna 2022 do dnešního rána, do rána 8. hodiny, připlulo nelegálním způsobem 57 168 migrantů. Za stejné období minulého roku jich bylo 39 410. A v roce 2020 jich bylo 19 340. No, je to opravdu neskutečné, co se děje, a nemá to obdoby. Podívejte se, 27.8. 1909 osob v jeden den, to znamená tuto sobotu. Skoro 2000 nelegálních migrantů v jeden den. A to máte každý den, kdy 600, kdy 700, 1230, 1441, 13. 24. 1230. A to je prakticky neustále proud nelegálních migrantů přes moře. Tady nejsou čísla obsažený těch, kteří přijdou po pevnině, takže ta realita celková je ještě horší. Když se podíváme jenom za srpen, měsíc srpen tohoto roku, a to ještě ne celý, protože opravdu to číslo je pouze ke dnešnímu ránu v 8 hodin, takže tam bude započítaný ještě celý den až do zítřka do rána, tak 15 733 nelegálních migrantů pouze tento měsíc. Je to opravdu neskutečný. Když se podíváme, tak v tuto chvíli migrantů, kteří přijeli tímto způsobem a jsou v centrech, příjmových centrech různého typu v Itálii, a kteří samozřejmě byli registrováni, protože mnoho jich není ani registrovaných, mnohým se podaří utíct, tak těch registrovaných je v tuto chvíli 98 740. To je číslo obrovské. A můžeme se podívat na procenta v italských krajích,
Nejvíce vlastně vysoké číslo je v Lombardii, kde je 11%. Již 11%, takže se překročila takzvaná kritická hranice dávno, kdy opravdu už to má velký vliv na život jako takovej v těch regionech a potažmo potom samozřejmě Itálie i Evropa, protože oni tam samozřejmě nezůstanou. Takže Lombardie 11%, Emilia Romagna 10%, 9% Sicílie v tuto chvíli, 8% Piemont, potom tady máme Toskánsko 7%, 9% Lazio a Benátský kraj, tedy Veneto a Kampánia, to je 6%, potom zde máme Friuli, Venecia Giulia 5% a to samé platí pro Apulii a pro Kalábrii. Takže to jsou taková ta viditelná čísla. Jo, a ještě 5% Ligurie. Máme tady potom ostatní kraje, 4, 5 vlastně hornatých krajů, chudých krajů také, dá se říct, kde jsou teda 2%, Sardinie 1% a Valle d'Aosta 0,1%, to je malinkatý a je to na francouzských hranicích. Takže toto je situace. No a koho myslíte, že budou daňoví poplatníci Itálie živit? Tunisany, těch je nejvíce, 11 742. Egypt 9958 a pak zde máme na třetí příčce Bangladéš 8727 a tak dále a tak dále. Dohromady teda 57168 a celkový počet krků, které musí daňoví poplatníci Itálie živit, těch je 98 740. Na úkor samozřejmě jich samých, protože na různé služby, které by měly být určené právě těm daňovým poplatníkům, tak na ty se nedostává ani na pořádnou sociální pomoc, protože samozřejmě první sociální pomoc a veškerá privilegia dostávají právě imigranti a to samozřejmě z určitých zemí mimo Evropu. Jistě si pamatujete, jak jsem vám říkala v týdnu 5. a 6. srpna, kdy Matteo Salvini prohlásil, že přijede v těchto dnech právě 5. a 6. srpna na Lampedusu. Takže tam během 2 dnů prakticky ministryně vnitra Lamorgese okamžitě zorganizovala přesun 850 nelegálních migrantů, kteří přijeli, jelikož samozřejmě ten hotspot byl přeplněný, vysoce přeplněný, takže aby to náhodou neviděli kamery a aby náhodou Salvini nemohl nic říct, tak se tam udělala taková skovávačka. Naložili se, rozvezli se, odvezli se, jenomže co se stalo Salvini dnes, nikomu nic neřekl, neřekl vůbec nic a vydal se na Lampedusu jako na přepadovku, dá se říct. A ejhle, místo, myslím, že to je 350 míst, které jsou k dispozici normálně, na které je ten hotspot, to centrum homologováno, tak jich tam bylo více než 1300. Samozřejmě, po tom obrovském příjezdu právě v sobotu
Udělal velice dobře, že to nikomu neřekl, protože samozřejmě by se opakovalo okamžitě to, co se opakovalo a kor teď před volbama, to, co se udělalo v tom srpnu, takže opravdu neskutečný, je to šílený, toto bez regulí, bez kontroly, dá se říct, přijímání, nejenom do Itálie, ale to je do Evropy. Oni nezůstanou v té Itálii. Víte moc dobře, že oni budou chtít je taky přemístěvat i k nám, i do České republiky. Takže Evropská unie na tom pracuje. A tato vláda, která tady je, ta neochrání vlastní zemi před invazí i z Afriky. Ono nestačí, že se již stará o jiné uprchlíky, ale tito budou také na řadě. Takže co se týče nelegální migrace do Itálie, tak to je všechno, ale pro zajímavost vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, kde 29.8. navrhoval ve sněmovně mimořádný bod právě týkající se nelegální migrace do České republiky, takže to si určitě poslechněte. Bod, vážené dámy a pánové, chtěl bych navrhnout na pořad této schůze Poslanecké sněmovny ještě druhý mimořádný bod a je to bod s názvem Nárůst počtu nelegálních migrantů do České republiky. Mně píše řada lidí a já už jsem na to téma upozorňuji už tady na to už několik měsíců, že razantně stoupá počet nelegálních migrantů do přechodu nelegálních migrantů do České republiky. Občané, kteří bydlí na moravsko-slovenské hranice, na moravské straně, tak mi už posílají i fotografie, že třeba projíždí kolem tam někde po těch obcích a jsou tam ty nelegální migranti, obklopení policií samozřejmě, protože jsou zadrženi. Občané mají strach, mají dokonce strach, píšou mi ženy, dívky, mají strach i třeba jít na procházku, když se třeba setmí, protože tam někde po lesích a podobně tam pobíhají ti nelegální migranti. Podle údajů ministerstva vnitra jde ze 76% o migranty z muslimské Sýrie. Nehovořím teďka o Ukrajincích vůbec, hovořím o této nelegální migraci z těchto, hovořím, vůbec nemluvím o problematice Ukrajiny teďka. Jo, vůbec o tom nemluvím, kdyby tady zase někdo to chtěl, protože si tady někdy občas sedí někteří poslanci na uších, jenom aby dehonestovali a jenom aby překrucovali. Takže tady je problém v tom totiž a od ministra vnitra Rakušana tady o tom vůbec nic neslyšíme, protože ministr vnitra Rakušan neustále řeší organizovaný zločin, respektive neřeší, ale neustále vysvětluje a vymlouvá se někde ohledně toho organizovaného zločinu, korupce a mafie, kolem toho je hnutí STAN a v tom je hnutí STAN a ve vaší vládní koalici navíc, protože jak víme, tak jsou tam zapleteni už do toho například poslanec Jiří Pospíšil, TOP 09 z té vaší strany, vy jste dodnes neměla, paní předsedkyně Pekarová Adamová, vaším prostřednictvím sílu, vůbec jste Jiřího Pospíšila nevyzvala, aby rezignoval na mandát europoslance, vůbec jsem nepochopil, takže vy taky kryjete ten organizovaný zločin, jako tady jste vždycky vyskakovala jak čertí, když tady se něco hnulo v minulém volebním období, vždycky to by, jako vždycky jste si tady přibarvila všechno, a abyste někoho jenom poplivala a pošpinila. Vidíme to i teď, když špiníte a plivete po ombudsmanovi Stanislavu Křečkovi, který nic neudělal a postupuje v souladu se zákonem přesně, což konstatoval i my na petičním výboře, který to máme v gesci. Už jsme projednávali několik zpráv a nikdy petiční výbor, ve kterém má většinu vládní koalice, nekonstatoval porušení zákona na úřadu ombudsmana. A vy pořád jako předsedkyně sněmovny vlastně útočíte na ombudsmana Křečka, který nikdy neporušil zákon. Jako jestli někdo tady má fašizující tendence a jestli někdo extremista, tak jste to opravdu jenom vy tady. Protože takhle šikanovat lidi, kteří neporušují zákon, jenom protože mají jiný názor než vy a nejsou zvolení váma, já mám strach z toho, kdyby člověk jako vy byl, no tak k tomu doufám nedojde, ale třeba jo, to musí rozhodnout volič, aby třeba vedl Českou republiku, ale vy už jste jeden z tří nejvyšších ústavních činitelů.
Protože šikanovat lidi, přestože neporušují zákon, jo, a pomlouvat je veřejně, jenom protože ten člověk není zvolený za vás, a jenom, že má třeba jiný názor na něco, no to je šílený, to jsou, já jsem 50. léta nezažil, zažil jsem 80. léta, jo, ale jsem z perzekované rodiny, že jo, jo, což určitě dosvědčí i můj bratr. Ale prostě tohleto, vy nás vracíte úplně jako do nějakých časů, kdy prostě, kdo nebyl s námi, byl proti nám, takovýhle styl uvažování. Kdo uvažuje jinak, než já si myslím, tak ho budu šikanovat, tak ho budu prezekovat. To je váš styl, to je styl předsedkyně sněmovny Pekarová Adamové. Jde z vás strach. A já jsem nad tím dlouho přemýšlel, jestli to někdy řeknu. Ale vy jste opravdu hrozně zlej člověk. Vy jste zlej člověk a já vás znám osobně několik let. Jste hrozně zlej člověk, netolerantní člověk a mimořádně nebezpečný člověk, musím říct. Protože vy vůbec nestíte demokracii a svobodu. A vidíme to na všech těch příkladech, které já tady říkám. Takže tohle to je to, co jsem tady ještě chtěl dodat, protože tady schůze, vy jste si vzali vládní prázdniny. Já jsem byl připravený chodit do sněmovny, ale vy jste si vzali prázdniny, vaše vláda, máte času asi dost. Pan premiér, tady jsem jenom zaznamenal fotku na Twitteru, jak se fotí s manželkou na lodi v Chorvatsku. Nevím, jaký je přínos této fotografie pro občany České republiky. Ale prostě za měsíc a půl, co nebyla sněmovna, tak se toho trošku nakupilo, i ty vaše vyjádření, to vaše chování. A já to tady prostě jsem to musel říct. A i to, jak prostě poslanci TOP 09, už jsem o tom hovořil, jak mi jsou to vaši poslanci, nebo vaši členové, vaši zastupitelé, kterými vyhrožovali prostě smrtí, který se tady, váš poslanec Kolář, se tady fotí u mě před domem, aby poštval lidi s opačným názorem i proti mojí rodině. Prostě tohleto chování jak za fašistů někde, jako, nebo jak za Hitlera, takhle jsem si představu, že to asi tam fungovalo, to přesně předvádí TOP 09. Je to neuvěřitelné, co se tady děje a kam vy to směřujete. Jo, ale tak dělejte si to podle svýho. Jo. Já vám to nebudu říkat, jenom vám říkám, že se proti tomu prostě musím ohradit. Tak, ale pojďme k tomu bodu, k tomu druhému, o kterém jsem hovořil. Ten bych tedy chtěl navrhnout jako druhý bod dnešní schůze. A znovu říkám, je tady velký nárůst ilegálních migrantů. Vůbec neslyšíme toto téma od ministra vnitra Rakušana, protože on nemá čas na to evidentně, protože on řeší organizovaný zločin ve stanu a vymlouvá se pořád. Teď tam dal toho pána Petra Mlejnka, šéfa tajných služeb, který taky se zná 10 let, s tím Petrem Redlem. Já ty jména jsem slyšel poprvé všechny, i toho Petra Redla jsem v životě neslyšel, neviděl, ale je to, všichni víme, že to je blízký spolupracovník mafiána a zločince Radovana Krejčíře. Takže vy tam takže pan Rakušan nemá evidentně čas, ten prostě je jenom řízen zezadu jako loutka, to je tady už dneska evidentní. Ale pojďme k té migraci. Počet nelegálních vstupů nejenom do České republiky, ale i do Evropské unie se během 5 měsíců tohoto roku meziročně zvýšilo 82% a šlo o 86 tisíc vstupů. Uvedla to Evropská agentura pro pohraniční a pobřežní stráž Frontex. Jen v květnu byl podle předběžných dat počet nelegálních přechodů hranic více než 23 500, což je meziroční nárůst o 75%. Tato čísla nezahrnují migranty z Ukrajiny, nebo uprchlíky z Ukrajiny. Nejvíce mezi těmi imigranty jsou lidé z arabských, muslimských a afrických zemí, jsou to Syřané, Afgánci, Egypťané, Bangladešani, Tunisané, Nigerijci a občané Konga. Samozřejmě už z těchto zemí vidíte, že v těch zemí není ani válka, třeba Tunisko, že jo, Egypt a podobně, Bangladeš, a přesto tady hranice Evropské unie otevřeny do kořán, přitom to nejsou žádní váleční uprchlíci, a to ani nehovořím o tom, že je tady porušováno mezinárodní právo, protože si mají žádat o azyl v první bezpečné zemi, což je minimálně Turecko na cestě. A přesto tady vláda Petra Fialy s tím vůbec nic nedělá. Vůbec nic neděláte, to téma nezdviháte, tak k čemu je to vaše předsednictví Evropské unii, když tam stejně nic neděláte? Vůbec žádný přínos pro občany, kromě toho, že se tam promenádujete. A stojí to 2,24 miliardy korun české občany, které bychom mohli dát třeba právě na pomoc lidem se zdražováním. Takže já jsem to chtěl, abychom to dali, toto téma taky. A já mám za SPD samozřejmě konstruktivní řešení a návrh. Jako vždycky, my vždycky řekneme konkrétní návrh. Prostě SPD odmítá masovou imigraci a my odmítáme tu
tu migraci z islámských a afrických zemí do Evropy a požadujeme možnost kontroly našich hranic, aby Česká republika začala kontrolovat hranice. To neznamená, že se budou kontrolovat čeští občané a že budou fronty, ale dneska je to bez kontroly, dneska je to jak cedník. Takže je potřeba kontrolovat právě, zdali k nám nevstupují ty nelegální migranti, že už zase vidím, jak tady někdo bude lhát někde v médiích, že Okamura chce kontrolovat české občany fronty na hranici, už jsem to slyšel od těch lhářů z vládní pětikoalice minulosti. Ale to není pravda, my chceme kontrolovat a zajistit kontrolu těch nelegálních migrantů, aby k nám nevstupovali nelegální lidi. Aby se sem nemohli dostat i teroristi. A od ministra vnitra Víta Rakušana není od vlády, od pana premiéra neslyšíme vůbec nic na tyto témata. No protože vy plně jedete tu politiku Evropské unie a jste servilní, tak proč byste o tom mluvili? Proto to tady musím navrhovat já za SPD. A my prostě chceme chránit naši vlast, chceme chránit české občany a naše rodiny, děti, přátelé i majetek občanů České republiky. A nechceme my v SPD, abychom dopadli stejně jako islamizovaná západní Evropa, kde se mnohdy lidé bojí vyjít na ulici, aby je někdo nepobodal, nezavraždil nebo aby je někdo neznásilnil. Takže tohle to je problém taky a já bych byl rád, aby jsme to zařadili jako bod číslo 2. A vy to samozřejmě zamítnete. Vy, SPD, oba dva body, nebo všechny body, co tady navrhujeme na změnu programu schůze, vy je zamítnete samozřejmě. Já to vím, vaše vládní koalice zamítne. Ale myslím, že by se tohleto téma mělo zdvihnout, obě dvě ty témata, protože před těma tématama stejně neutečete. Akorát to bude čím dál horší pro Českou republiku a pro české občany. A to mi prostě leží na srdci, protože já bych chtěl, aby jsme žili v prosperující bezpečné zemi. Takže chápu, že SPD má jiný program, jiné cíle než vaše vládní koalice, ale my prostě trváme na tom, že Česká republika, český občan, bezpečnost, prosperita, spravedlnost musí tady být na prvním místě a k tomu se chceme posunout. Děkuji za pozornost. Tomio Okamura mimo jiné na svůj facebookový profil okolo 5. hodiny dnes 31.8.2022 mimo jiné napsal: vláda Petra Fialy rozvrací hospodářství a ožebračuje lidi. Pojďme společně dotlačit vládu k tomu, aby odstoupila. Ve čtvrtek 1. září proběhne hlasování o vyslovení nedůvěry vládě Petra Fialy ODS. Hnutí SPD připojilo podpisy svých poslanců pro svolání této schůze. Cílem hnutí SPD je vytvořit takový tlak na vládu ODS, TOP 09, KDU ČSL, Pirátů a STAN, aby uznala, že nemůže pokračovat a odstoupila. Důvody jsou jasné. Vládou nezvládnutá energetická a potravinová krize a kauzy hnutí STAN spojené s organizovaným zločinem, včetně té zatím poslední, a sice jmenování Petra Mlejnka ředitelem rozvědky Úřadu pro zahraniční styky a informace. Mlejnek byl dlouhodobě v kontaktu s Michalem Redlem, který je hlavním obviněným v kauze Dozimetr, o čemž ministr vnitra Rakušan již před jmenováním Mlejnka do funkce věděl a přesto jej do funkce se souhlasem vlády jmenoval, navíc bez potřebné prověrky na nejvyšší stupeň. Podle aktuálního průzkumu společnosti Morning Consulting si jen 2 z 10 našich občanů myslí, že naše země se ubírá správným směrem. Premiérovi Petru Fialovi pak nedůvěřuje 78% lidí a má tak mezi evropskými premiéry nejnižší podporu mezi svými občany ze všech evropských států. Vládní dilentantismus, který nyní vyvrcholil, rozvrací naše hospodářství. Pomoc občanům a firmám ze strany vlády je nulová. Dle názoru hnutí SPD nezbývá jiné řešení než okamžitý odchod neschopné, nečinné a protinárodní vlády, dokud je čas. Vláda nemá řešení, má skandály a není vládou odborníků.
Proto budeme samozřejmě hlasovat pro její konec. Nejlepším způsobem, jak vládě vystavit účet ze strany veřejnosti, pak budou senátní a komunální volby 23. a 24. září 2022. Vyzýváme voliče, kterým není situace v naší zemi lhostejná, aby hlasovali pro kandidáty. Jediné skutečné parlamentní, silné, kompetentní a vlastenecké opozice, kterou je hnutí SPD. A nyní vám pustím převzatý pořad z facebookového profilu Jiřího Kobzy, poslance SPD a kandidáta do Senátu na Praze 10. Takže zde je jedno téma, na které Jiří Kobza odpověděl. Jedná se o otázku očkování ano či ne. Tak já jsem ve svém životě procestoval spoustu zemí, byl jsem proočkovaný durchom durch, jak říkala moje maminka, do některých zemí bez průkazu očkovacího mě ani nepustili. Když jsme posílali svoje lidi do Iráku, tak už tenkrát před těma 30 lety museli mít v průkazu platný certifikát, že nemají AIDS. Ale v případě, jako je COVID, tak já se domnívám, že tady očkování je vyloženě soukromou záležitostí, protože každý by si měl rozhodnout, jestli se chce nebo nechce nechat naočkovat. Ale je naším kategorickým požadavkem, že ti, kteří nejsou naočkovaní, že nesmí být diskriminovaní a nesmí být nějakým způsobem vystavováni jakémukoliv tlaku, například, že by nesměli do hospody nebo do kina nebo do tramvaje, jako je to v Itálii. Další převzatý pořád stále z profilu Jiřího Kobzy, poslance SPD, je jeho odpověď na téma genderismus. Kolik existuje pohlaví? Já se musím přiznat, že zhruba těch 50 let, co mě tato otázka zajímá, jako chlapa, tak mě stačily ty dvě. A bylo zajímavé, že prostě celou dobu se o můj gender a o můj život starali mé přítelkyně, bez toho, že by jim museli pomáhat různé neziskovky, různí Pride-ovi aktivisté a podobně. A musím říct, že se starali dobře. Takže pokud se snad někdo cítí jinak nebo má nějakou jinou orientaci, tak já to považuji za soukromou záležitost, která je jeho a patří jenom jemu. A myslím si, že největší chyba je dělat z toho politiku, být si k tomu někdo najímá mezinárodní bondáž sadomaso performery, kteří se potom předvádějí na těch různých parádách, jak ten putovní cirkus jde město od města, země od země. To si myslím, že je veliká chyba. Takže za mě dvě, o to ostatní si každý nechá pro sebe. Mimo jiné Jiřímu Kobzovi, poslanci SPD, vyšel článek v deníku.cz, který bych vám ráda přečetla. Současná politická praxe čím dál znatelněji ukazuje, že ještě poměrně nedávné politické rozdělení a soupeření na ose pravice a levice je v zásadě minulostí. Aktuálnější je politická dělící linie mezi zastánci nadnárodního řízení globalisty a patrioty trvajícími na klíčové roli a primátu suverénních národních států. Ta je doplňovaná novým trendem dělení, a to mezi bezhodnotovými relativisty, propagujícími multikulturní progresivismus a hypersexuální genderovou ideologii.
financovanými zhusta prostřednictvím politických neziskových organizací a nadnárodním kapitálem. Na jedné straně a konzervativními tradicionalisty hajícími prověřené křesťanské hodnoty na straně druhé. Abychom mohli hledat východiska, je nezbytné stávající situaci správně pojmenovat, byť to tak nemusí na první pohled vypadat. Jde o klíčový politický zápas dneška, jehož důležitou epizodou budou české komunální a senátní volby, které proběhnou na přelomu září a října. Půjde v nich o hodně. Předně o ovládnutí samospráv v obcích a městech a jejich v úhrnu miliardových rozpočtů, kdy zejména na úrovni velkých měst jde o objem financí srovnatelný s jednotlivými ministerstvy a všude se jedná o penězovody generující zajímavé obecní zakázky a potenciální provize. Jak to může v praxi fungovat, vidíme na chobotnici hnutí STAN, které nyní speciální policejní složky odsekávají jednotlivá klepeta a jehož někteří vysocí komunální politici už nyní úřadují ve vyšetřovací vazbě. Velmi důležitý bude souboj o pražský magistrát, kde se jedná především o zastavení řádění Pirátostánu, který toho v Praze již skutečně napáchal již víc než dost. Jenom namátkou totální znepříjemnění dopravy výstavbou šikan a malováním cyklostezek pro pár set cyklistů, což obojí nelze chápat jinak, než jako výrobu úžasných veřejných zakázek a s nimi jdoucích provizí. Sponzoring homosexualistických duhových akcí z peněz Pražanů bez toho, že by se k tomu mohli jakkoliv vyjádřit. Faktické vyhnání čínských a ruských turistů, kteří přinášeli práci a výdělek tisícům našich živnostníků a zaměstnanců. V těchto volbách ale půjde především o Senát. Hrozí mu totiž narušení mocenského monopolu 5 koaličních progresivistických a globalistických senátorů s chatrným i díky mizivé volební účasti v každých senátních volbách mandátem pár jednotek tisíc hlasů, kteří za potlesku médií hlavního proudu v čele s těmi veřejnoprávními dokonale škodí zájmům naší republiky. Jenom pro příklad. Kdyby v senátních volbách v roce 2020 obdrželi senátní kandidáti hnutí SPD dohromady o 140 tisíc hlasů více, postoupili by ve všech 27 obvodech do druhého kola. Což rozhodně není nic nedosažitelného, v jednotlivých obvodech by to obnášelo v průměru o 5 tisíc hlasů navíc. Reálně mnohde i výrazně méně. Připomeňme si v této souvislosti jednu podstatnou věc. Pokud by byla rozpuštěna poslanecká sněmovna, například v důsledku vyhlášení předčasných voleb, veškerou legislativní moc v zemi přebírá právě Senát, který je nerozpustitelný a může v této době přijímat takzvaná zákonná opatření, která mají platnost a účinnost zákona. Zkusme pro jednou uvěřit ve zdravý rozum a nezatížený pohled, který má už skoro rok před očima skvadru neschopných a zkorumpovaných vládních rádoby politiků ODS, TOP 09, KDU ČSL,
polomafiánského hnutí STAN a Pirátů. Bilance výsledků současné vlády je nejhorší za celých 32 let od převratu a možná i od vzniku samotné republiky. Katastrofální inflace, energetická chudoba, dramatický nárůst počtu nových exekucí. Jsem přesvědčen, že jedním z hlavních lidských práv je slušná, solidní a důvěryhodná vláda na všech stupních veřejné správy. Jen je nezbytné, aby si to plně uvědomila i ona dosud mlčící většina slušných a pracujících občanů. Já jdu do letošní volební bitvy z plných sil a čelem kandiduji do Senátu ve volebním obvodu číslo 22 v mé domovské Praze 10, píše Jiří Kobza. Je za mnou 5letá práce a zkušenost v poslanecké sněmovně. Působil jsem jako místopředseda jejího zahraničního výboru a nyní i jako místopředseda výboru pro životní prostředí. Mám dobrou znalost parlamentního prostředí, legislativní práce i řízení parlamentních orgánů. Mám i nemalé pracovní a politické zkušenosti ze zahraničí i mimo orgány EU. Ale především znám velmi dobře aktuální problémy běžných občanů. Žiji mezi nimi, denně s nimi hovořím a mám jasnou představu, čím jim mohu v Senátu konkrétně pomoci. A tím hlavním politickým důvodem, proč volit nejen mě, ale i další kandidáty hnutí SPD, je možnost, řekl bych až dokonce nutnost, prolomit parlamentní hegemonii a mocenský monopol stran pětikoalice, které za necelý rok svého vládnutí prokázaly absolutní neschopnost a nekompetentnost vládnout a nebývalým způsobem zhoršily ekonomickou a sociální situaci milionů českých občanů. Když mě podpoříte, budu moci se zasadit o lepší život našich občanů i našich dětí. S pokorou tedy žádám o váš hlas. Magistr Jiří Kobza. No a nyní se podíváme na něco ještě z Itálie, a to z Vatikán News. Bude to proto, že jsem zaslechla a mnoho lidí mi psalo nějakým způsobem, že zaslechli oni sami některé názory Italů na to, že papež František přijal maďarskou prezidentku Katalinu Novákovou. Celkem jsem se podivila, jak voliči demokratické strany PD v Itálii a další jejich parťáci nebyli nadšeni, že papež přijal maďarskou prezidentku, protože začali tvrdit, že by ji neměl přijímat kvůli tomu, že Maďarsko je s Ruskem a proti Ukrajincům a takové různé žvásty. A opravdu to šířili, já jsem sama dostala takových zpráv mnoho a viděla jsem diskuze, mnoho lidí mi napsali, takže musím říct, že opravdu teda ta scéna, která teda se odvíjí speciálně teď před těma volbama, tak tímto jejich pomlouváním prakticky má jakoby zaznít to, že kdo je s Orbánem, tak je prostě nevolitelný, protože je s Ruskem. Takže takto si to ty různý trolové a lidi vykládají a vykládají to okolo, protože v Itálii před volbama prostě ta demokratická strana PD opravdu ztrácí a mají strach, že dostanou opravdu velmi málo hlasů, takže dělají vše, co mohou, aby pomlouvali, aby si vymýšleli a dokonce se otřeli i o tuto zprávu. A já vám tu zprávu přečtu.
Takže papež přijal maďarskou prezidentku Katalinu Novákovou. Je to zpráva z 25. srpna 2022. A vydal jí přímo informační kanál nebo stránky, oficiální stránky Vatikán News. Papež František 25.8.2022 dopoledne přijal ve Vatikánu Katalinu Novákovou, která je od 10. března 2022 prezidentkou Maďarska a první ženou, která byla zvolena hlavou státu ve své zemi. Nejprve se uskutečnilo asi hodinové setkání s papežem Františkem a poté se státním sekretářem kardinálem Pietrem Parolinem, kterého doprovázel monsignor Paul Richard Gallagher, sekretář pro vztahy se státy a mezinárodními organizacemi. Pozadím rozhovorů v Apoštolském paláci byla vzpomínka na apoštolskou cestu do Budapešti v loni v září u příležitosti 52. Mezinárodního eucharistického kongresu a spokojenost s dobrými bilaterálními vztahy. Řeč byla i o válce na Ukrajině a podpoře úsilí o mír, jak uvádí tisková zpráva Svatého stolce, a o otázkách společného zájmu, jako je rodina, podpora kultury života, mladí lidé a situace křesťanů na Blízkém východě. Výměna darů. Při obvyklé závěrečné výměně darů předal papež maďarské prezidentce bronzové umělecké dílo zobrazující dítě, které pomáhá druhému vstát, s nápisem Milovat, pomáhat, Amare, Aiutare, a některé papežské dokumenty, jako je letošní poselství pro mír, dokument o lidském bratrství a kniha Statio Orbis z 27. března 2020, kterou vydal Lev. Paní Katalin Eva Novák zase papeži předala ručně vyšívanou štólu, dvě desky s hudbou France Lišta a svazek věnovaný jeho hudbě a nakonec knihu o sbírce současného umění inspirovanou biblickými tématy. A nyní vám pustím pár písniček.